Krásný dobrý den, milí posluchači, zdravím i tebe, Michálo. Zdravím, ahoj. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme si popovídali o spoustě různých věcech a na začátku tak vezmeme zrychleně tvůj světonázor, tvůj vývoj světonázoru, jaký byly aha momenty v životě a jak se vlastně díváš na ten svět teď. A pak, když tak budeme pokračovat skrz zkušenosti z dobrovolných spoluprací, hlavně z vlastenecké scény a jak vlastně hodnotíš kádry, vybíráš lidi nebo co vlastně u nich řešíš, jestli by ses potom podělila se svýma zkušenostma. Takže a jenom na začátek, my dva se vlastně vůbec neznáme, psali jsme si trošku přes Facebook a měli jsme jeden hovor a celkem rychle jsme domluvili nahrávání, kde si do něj chtěla jít, pak vlastně zase chvíli ne a pak nakonec zase jo, že si uviděla tu důležitost, tak jenom by mě ještě zajímalo, kdyby si chtěla dodat i něco tady k tomu nahrávání jako takovýmu, protože to je fenomén, kdy mně přijde, že lidi, kteří mají co říct, akorát se trošku stydějí nebo jsou prostě umlácený těma blbcema, tak mlčej a tohle je vlastně prostor, kde bychom měli jít příkladem, že to je vlastně jediný, jak jako ty nedorozumění a další věci a zpřesňování může docházet. Prostě trénováním diskuze a člověk to takhle efektivně natočí a nemusí to pak už opakovat ostatním. Tak teď jsi to vlastně řekl, nechtěla jsem jít do toho vysílání, protože teda mám jako na té vlastenecké scéně nějaký problém. Jako vlastenec nebo patriot asi zůstanu dál, samozřejmě to se nemění, ale myslím si, že jsem udělala nějakou práci, asi úplně konkrétně, jo, spousta lidí mě třeba i zná, ale začala jsem s tím volným blokem, což můžeme spoustu lidí zpochybňovat, co a jak bylo, ale v tu danou chvíli to bylo, si myslím, důležitý. Byla to určitá taková jistota pro nás. Následný vývoj, že to všichni známe, ale myslím si právě, jak si to, ty si to vlastně řekl, no, že ty lidi, spoustu lidí jakoby je znevážených, nikdo je nevyslechl a oni odejdou vlastně z možnej pomoci naší věci, jo, minimálně k tomu, aby lidi o sobě věděli třeba i v rámci těch měst a mohli spolu minimálně komunikovat a byli v pohodě. Myslím si, že o to jde nejvíc, aby ty lidi, kteří vědí, o co jde, tak vlastně mají málo lidí kolem sebe, s kterýma o tom můžou otevřeně mluvit. A vlastně se doteďka třeba byli upozaděný a pak viděli, že teda je spoustu lidí vlastenců, teda říkáme si vlastenci, ale jsou to konceptuálně zdatní lidé a tak dál. A máme šanci je potkat v tom svém městě, ale jestliže ty lidi se upozadějí, protože je někdo znevážil, někdo jim je nevyslechl, jak si to zmiňoval, tak oni prostě nemají už potom potřebu se prezentovat svýma názorama a tak dál. A je to škoda, že se vracíme vlastně do míst, kde jsme byli. Někam jsme se dostali s tou vlasteneckou scénou a vracíme se tam, kde jsme byli. Jo, takže takhle. Super, tady skvělý, jenom vypíchnu, přesně jak jsi zmiňovala, těch lidí je vícero, který jdou do ústraní, nebo se cítí být ukřivděni, nevyslyšeni. A právě od toho tu jsem já a určitě další podobní lidi, kdy my vyzýváme, a já velice rád půjdu příkladem, kde bych se rád doptal, na to, co vlastně se stalo, jaký byly zkušenosti, protože já už je víceméně mám, ale proto je dokážu tak nějak jako líp navnímat a ozářit, určitě tam budou nějaký jako konkrétní, který mě chybí, ale chce to právě pro tu širokou veřejnost, hlavně pro ty mladí, kteří nikdy s tím neměli zkušenost a skočí do něčeho, tak jim klidně může trvat 2, 3, 4, 5, 10 let x různých procesů, než jim vlastně dojdou ty zkušenosti, které už máme, tak proč prostě je nepředávat. Takže neváhejte kontaktovat a budu rád za i doporučení. A pojďme na to. A právě proto jsem si teda nakonec rozhodla, že sem půjdu, i když teda jako vím, že spoustu lidí jako samozřejmě má větší znalosti, minimálně umějí, mají lepší retoriku na to je předávat, ale jde teda o ty osobní zkušenosti. No. A světonázor, jako kdy teda člověk, komu došlo, že je něco jinak, tak každopádně teda u mě jako je to už s tou sametovou revolucí, kdy teda já jsem dřív, jako teda četla jsem hodně 100+1, takže člověk už jenom tímhle vlastně má trošku jiný rozhled, než když čte jenom třeba nějaké komerční časopisy nebo takový ty, jo, třeba, že jo, holky četly nebo ženy čtou Vlastu, tak se tam dozvědí, jak mají vařit a třeba se nezajímají o to, co se děje ve světě nebo v politice, jo, je to strašně komplikovaný a lidi se o to radši ani nezajímají. Ale jsou tady věci, které vlastně se nás týkají úplně přímo, hlavně našich dětí. A to je důležitý aspoň okrajově to znát a minimálně třeba najít si okruh lidí, kterým lze důvěřovat tomhletom. Takže není potřeba třeba znát všechno, ale naučit se právě, jak jsi o tom mluvil ze začátku,
naučit se důvěřovat lidem. Takže u mě to byla ta sametová revoluce, kdy mě bylo 15 roků a vlastně jsem tak nějak jako věděla, co v té Americe, co vlastně, o co nám tady jde, jo? Že vlastně se jdeme překroutit do Ameriky a že to pro nás není úplně jako výhodný jako pro lidi. Takže jsem jenom koukala, jak se lidi vlastně nechají zblbnout, že vlastně jim někdo řekne, teďka jde o to sundat třeba ten komunismus a oni vlastně nepřemýšlejí, co bude dál, jo? Nepřemýšlejí, jestli to vlastně opravdu chtějí, to, co se tady jako nastolí. Jo, že jenom prostě někdo lidem řekne, pojďte dělat teďka tohle a oni jsou jako zblázněný, že jako davová psychóza v podstatě a jdeme teda všichni s tím davem. No pak následoval samozřejmě 11. září, kdy třeba dneska, když to zpětně jakoby můžu, co třeba lidi jsem se ptala, jako co si o tom myslí, protože byli jako to bylo zřejmé už v televizi, jo, že to je jakoby, že nám něco si podsouvají, že to není jako skutečný, jo, že ten Saddam Hussein jednou byl mladší, pak byl starší a prostě tyhle věci. A lidi si toho hodně všímali. A to je třeba rozdíl proti dnešku, že si toho lidi všímali a vlastně nám podsunovali něco a lidi se tomu smáli a věděli to. A říkám si třeba dneska, jak to, že tolik lidí to vědělo, za mě to bylo minimálně 50% lidí a stejně jsme nebyli schopni s tím jakoby nic udělat a nechali jsme si lhát dál. A dneska právě proto, že jsou mladí lidi a prostě už neměli ten přímý kontakt s tou realitou, tak vlastně už nejsou ochotní nám to ani věřit, že to bylo jinak, nebo že to je určitě jinak. No a pak na základě tady těchto z těch pochybností si člověk, která hledá další informace, samozřejmě s covidem. Já jsem ošetřovatelka byla, nebo mám to vzdělání, jsem pracovala v tomhle oboru se seniory, takže jsem jako měla tady připravený prostě spacák, že jdu zachraňovat lidi, jako syna tady zamknu a budu mu nosit jídlo a jdu zachraňovat lidi, jako že teda bude covid a ta nemoc, že všichni umřeme. A vlastně se dlouho nic nedělo, jako lidi nebyli mrtví, že jo, a takový, takže jsem, mě to bylo jako divný, takže tím jsem to začala studovat a vlastně jsem jako nastudovala skripta a došla jsem k závěru, který potom vlastně řekl doktor Lukáš Polert a v tu chvíli už mě nikdo nemohl přesvědčit, že ten covid je tak, jak oni tvrdí, jo, že prostě prostě mě o tom nešlo přesvědčit. A tím jsem vlastně jakoby hledala dál ty informace nebo lidi, nebo prostě, jo, jestli jsem sama na světě, nebo co mám dělat. A vlastně tím už člověk, co chce, to najde, jo, takže začaly vyskakovat různý i na Facebooku, kde jsem já předtím byla úplně, Facebook jsem jako vůbec tam neoperovala, ale začala jsem, měla jsem snahu jakoby přesvědčit další lidi a v podstatě zachránit, jo. Což nakonec se ukázalo, že není potřeba ty lidi asi zachraňovat, že možná jsme udělali spoustu práce tady i tím, že jsme předávali ty informace a tak dál. No a začal teda, že jo, tady pan Volný a Volný blog a tím jsem se k tomu já přidala, protože v té době to bylo vlastně jediné, co se veřejnilo a byla šance tu pravdu předat té veřejnosti. A tím jsem se dostala na tu vlasteneckou scénu. A to je vlastně i ten celý světonázor, jakože, jo, když bychom to rozebírali, tak víme, že vlastně tady máme nějakého globálního prediktora, který má určitý plán a my se vlastně toho plánu účastníme, aniž bychom byli vždycky schopni rozklíčovat, co je pravda, co je podsunutý, co je náhoda nebo co je připravený. A je velmi těžko tohle předatelný lidem. Jo, lidi tomu nejsou ochotní věřit, vždycky se zabývám tím, co ty lidi potřebují, jaký podklad, jo, protože knížky to si nepřečtou, je jim to málo, jo, věřit knížce, že, to je román, taky to přečtete a něco si z toho, ale nemůžete tomu věřit, takže co vlastně ty lidi přesvědčí, aby uvěřili nám, že nejsme teda blázni, ale že jsme došli nějaký opoznání, který se snažíme předávat a chceme ty lidi, aby byli zajedno, aby prostě stáli při sobě a nenechali se manipulovat těma médiama, televizí, že a tak dál. OK. Tady si nakonec zmínila, aby lidi věřili. Tohle je bohužel jedna jako z věcí z té manipulační sféry. Protože věřit, nevěřit, to je cesta do pekel. Musíme prostě rozumět, nerozumět. S tím, že ale víme, že tady bude určitá část populace, která to takhle bude mít věřit, nevěřit, ale tu není potřeba vůbec řešit a se prostě během 14 dní převarví na tu většinu, respektive na to působení z informačního pole, který teď nevlastníme my, jakožto občané České republiky a národky. Takže proto je to tam, kde to je. A v podstatě bych to mohl shrnout, říkala si tam vlastně naučit se důvěřovat lidem, tak to vlastně sebou nese i naučit se jako rozeznávat, kdo si tu důvěru zaslouží, protože
To není jenom o tom jako vnitřně jako nemít strach z toho, že mě někdo podvede, protože jsou tu lidi, kteří mě jako podvedou, kteří využijou mý dobroty, kteří jsou takový. Takže jak se díváš tady na tu rovinu a jestli v podstatě nemáš i tady nějak ty indicie nebo lakmusové papírky, podle čeho ty lidi si jako třídíš, co třeba, jestli jim pokládáš nějakou otázku, nebo je třeba se snažit dostat do nějaký krizové situace, nebo jestli víš něco takového nemáš. Tak já mám takový vnitřní hlas na tohle, to především, ale většinou mu nevěřím, jakoby, na první dobrou mu nevěřím a v podstatě ty lidi, jako potkám člověka a spíš se snažím sama sebe, jakoby, jak to říct, jako potlačit svoje pocity, protože když to přeženu, tak ten člověk třeba smrdí a já, nebo je šeredně oblečený a já se snažím ho nehodnotit, absolutně ho nehodnotit, což je jakoby pro mě takovej úkol a to nejtěžší, protože se stane, že pak člověk, který třeba je úplně, jakoby ne, mě nějak nerozonuje, tak se ukáže, že je prostě nějaký machr prostě v něčem, nebo že mě může něco jakoby naučit a já jsem překvapená, jo. Takže to mě jakoby poučí, vždycky mě nakopne ten život, že vlastně nemám hodnotit ty lidi, takže já je nehodnotím prostě na první dobrou v žádném případě vůbec nijak. A potom rozlišuju lidi jako hodný a zlý, jo, to je tak všechno. A to se v podstatě ukáže jakoby hned, jo, při nějakým rozhovoru. A mám třeba i radost toho, že tím, jak já ty lidi třeba nehodnotím a snažím se já být na ně hodná, jakoby i přijímat to, že mají třeba jiný názor a vlastně nesouhlasí třeba se mnou, tak právě, že jsem schopná je pochválit nebo jako s nima najdu tu notu už jenom z toho důvodu, že nespochybňují oni mě, jo. Takže můžeme se spolu komunikovat i, že najdeme, co nás nějakým způsobem spojuje, nebo jsme schopni spolu komunikovat, ať máme úplně jiný názor a jsme z úplně jiný názorový skupiny, tak tohle je jakoby moje, jak vnímám lidi, jo? Že mám prostě radost, po každý mám radost toho, i třeba dejme tomu v komentářích, nebo i jako teda skutečně, třeba když byly trolové, jo, tak prostě mám radost, když s těma lidma najdeme cokoliv, co nás spojí. Že v tom vidím, jako takhle vnímám lidi, jo? Že když ten člověk je dobrý, tak umí najít něco, co nás spojí a neřeší, co nás jakoby rozděluje. Tak tady mám dvě poznámky. První poznámka je, snažím se nehodnotit, jestli bys to mohla upřesnit v jakým slova smysl, protože hodnocení nebo respektive srovnávání je jediný nástroj jako lidský mysli, který máme a který si myslím, že by bylo škoda úplně nepoužívat, tak jako to je právě v té duchovní scéně častokrát extrémně vykládáno, jako nehodnoť, vůbec jako nic nesuť nebo nějak to, tak jak ty tohle tu rovinu vnímáš? Jo, tak nakonec, jako když se ukáže, že ten člověk nějakým způsobem se mě třeba snaží obelhat, tak já na to upozorním a pořád to mám tak, že toho člověka, jo, on mi lže a já mu řeknu, já vím, že mi lžeš. A jestliže ten člověk v tu chvíli řekne, ano, lhal jsem ti a udělal jsem chybu, tak já se snažím v sobě jakoby potlačit tu zášť, abych okamžitě toho člověka jako dala za mříže a už ho nechci vidět a už jsme se odškrtli jako, tak se pořád snažím, nebo snažím, prostě to tak mám, jako pro mě je důležitý nemít špatný, jakoby negativní emoce já, jo, jako to je pro mě důležitý, jako si já vždycky říkám, neubližuju si negativní emocí. A to znamená, že ty tam za tím hodnocením máš tu rovinu v podstatě, že úplně jedno, jestli je prostě dobrý, špatný, lže to, ale spíš je tam důležitější, aby tam nebylo jako nějaká vnitřní averze nebo nasrání, nebo prostě něco, nějaká takováhle emoce přesně, která jako ubližuje, ale prostě tady s tím, hele, tady ten člověk lže, ale je strašně dobrý opravář, takže když si nechám u něj něco opravit, tak budu u něj a budu se na to dívat třeba například, ale nic si z toho dál neberu, tak... Vadí mi, když třeba říkám, potkám člověka a nehodnotím ho vůbec, jo, protože v tom se stane, že třeba říkám, je špatně oblečený, já ho nějak vyhodnotím, že s ním nechci mluvit a to vnímám jako, že mojí, jako to je špatně, jo, takže s tím pracuji, že tohle jako se podle nedělám. A pak se stane, že teda se s tím člověkem jdu bavit, nebo máme tu příležitost, že s každým se taky člověk nebaví a stane se, že ten člověk mi zalže, nebo mě nějak se snaží poškodit. Vím, že to dělá cíleně, nebo i třeba necíleně. A já se snažím toho člověka hodnotit, ano, teďka lhal, jo? Ne, to je prostě lhář, jakoby ho neodsoudím na furt. Pořád já vím, že lhal, že může kdykoliv lhát znova, ale já ho prostě neodsoudím, protože každý ten člověk se může změnit, může to chtít se změnit,
třeba se to nestane se mnou, ale třeba to, že já jsem ho neodsoudila, jo, ale určitě, když třeba, nevím, kdybych ho měla potom někde představit, jakože jsem ho nějak ohodnotila a mám příteli třeba říct, kdo to je, tak řeknu, ano, ten člověk lhal, dej si pozor, může zase lhát, ale jinak jako je třeba takovej a takovej, jo. Jako snažím se ty lidi hodnotit reálně, ne jakoby předpokládat, že jednou lhal, bude vždycky lhát. No, tam právě jde o tu rovinu, to hodnocení, myslím si, že jsme to ale popsali stejně, v podstatě schovává se to za tím slovíčkem neodsuzuji, což jsem chtěl jakoby víc rozvést, ale myslím si, že to je v pohodě takhle jako náznakem řečení, kdyby byly jako otázky, tak diváci určitě nějaký jako doplní. A pak je tady, jsi zmiňovala si, že vlastně jenom řešíš hodný a zlý, tak jestli by si mohla říct vlastně, co to znamená a jakým stylem to řešíš, jestli to půjde nějak jako stručně. No zase, jako hodný a zlý, to je vlastně i jakoby odpověď na rasismus, což hodně lidí jakoby mají takovou xenofobii a tak dál. A myslím si, že to je zase, já vždycky říkám, že to je jakoby taková, to je podsunování od čerta, říkám já, že nám podsunuje vlastně, aby my jsme měli tu negativní emoci jakoby k někomu, čímž si vytváříme my jakoby takový zatížení, jo. Takže pro nás jakoby řešení tady toho, aby jsme neměli to zatížení my, tak vlastně pro nás je jenom dobrý, zlej člověk, jo, takže vlastně oprostit se od řešení třeba i té barvy kůže, nebo oblečení, nebo jaký má kdo auto, jak jsme zvyklí třeba i hodnotit někdy, nebo a vlastně řešit jenom dobrý, zlej, to znamená ten člověk třeba nemluví s lidma, jo, příklady takový, nemluví s lidma, je divný, je introvert, ale já neřeknu, ten je zlej, jenom protože já chci, aby se mnou mluvil a on se mnou nemluví, jo. Já třeba potom mně se něco stane a tenhle člověk, i když nikdy nemluvil a vlastně všichni o něm řekli, že je podivný a divnej a zlej asi teda, že s nikým nemluví, tak tenhle třeba tenhle jediný člověk všem pomůže, jo? Protože on skutečně je hodnej, jenom prostě nemá potřebu mluvit s lidma. Takže vlastně jako hodnej zlej jako na tomhle, jo? Pomůže lidem nebo má v sobě prostě takový to dobro, jo? Není on sám zlej na lidi, jo? Není on sám nemá jakoby určitou zášť nebo nemá potřebu něco zlýho těm lidem jakoby přát, dělat a tak dále. No. Což by se dalo zobecnit, že v podstatě žije podle svědomí. Co je vlastně pravdomluvnej, čestnej a tak dál. A samozřejmě to je jako první jako nějaký dělení a pak těch dělení je spousta dalších. Jedno z nich je třeba, jaký má vůbec světonázor. Protože on může být prostě hodnej, ale má světonázor naformátovaný západňácky a pak to může být klidně jen Rakušan, Fiala a podobný blbci, který vlastně jsou užitečnými idioty. A on není zlej, on je hodnej. Ale no, jaký to má dopady a v tom řízení a v tom šíření informací je potom potřeba působit, že jo, úplně jinak. Takže kam míříš, ale to je prostě, já nemám za špatný nebo za, já taky samozřejmě, jo, jsem schopná říct o kdekom, že to je debil, jo, to je úplně normální, ale já třeba tyhle ty i mladí lidi nebo tyhle ty jako pro západní, tak já se k tomu snažím přistupovat, oni mají třeba, mají, můžeme říct, mají nedostatečné informace, jo, a nebo oni vyloženě chtějí něco, co my ne, ale z toho důvodu oni nejsou špatní a my nejsme jakoby lepší než oni, jo. Jo, my jsme prostě jenom nějak jinak a já můžu hledat, já mu můžu třeba říct a ty nechceš, aby jsme byli jakoby, já nevím, třeba suverénní země. On řekne, že ne, on to má prostě jinak. On chce skutečně žít v té globální nějaký Evropské unii, dejme tomu. A to, no já jsem jenom, to já jsem chtěl jenom jako doplnit, aby bylo vidět, že těch možností, jak se na to dívat, je o dost víc, než jenom hodný a zlý. Tak to bylo jenom takové doplnění. S tím, že jak ty to vnímáš, si myslím, že nám je jasný. Právě jsem to shrnul tím tou pravdomluvností a tím svědomím a tak dál. Takže tohle téma vnímám jako nasměný, jestli nemáš ještě něco, co bys chtěla dodat. A mám na tady na závěr takovou poslední, dalo by se říct trošku podpásovou otázku. A to jest, že vlastně jsi říkala, že s těma lidma, že jste schopni najít prostě něco společného, nějakou společnou řeč. A my vlastně si to na začátku zmiňovala, že tě vlastně v té vlastenské scéně nemají moc rádi, což by se dalo jako poukázat na to, že jste asi nedokázali najít něco společný a že těch lidí tam bylo asi vícero, což samozřejmě kdokoliv by takovouhle věc měl a chtěl by jí s tebou pořešit,
tak myslím, že ty jsi tomu otevřená a já taky, protože nedorozumění jsou potřeba si vyjasňovat. Protože na tom se ukáže nejlíp, kdo co si má dostudovat a kde je kdo zabedněný. Protože to je fascinující, že nejčastěji krát to zabednění bývá u těch, co tvrdí, že jsou zabednění ostatní. Jo? Ale výjimka potvrzuje pravidlo. Takže jak bys to okomentovala tady to? Právě plánujeme i konkrétně rozebírat s Denisem, takže nemusí zacházet do detailů, stačí to jenom nějak obecně zhrnout. Jako proč mě nemají rádi ty na té vlastenecké scéně, jo? No, že jste nenašli, tak... tím pádem jste nenašli něco společného, že jo? Když jsi říkala, že to je tvůj cíl, že ti to jde, tak přitom je tady nějaká skupina lidí, ze kterých ti to úplně asi nejde. Tak, no, tak třeba to nejde jim. A to je to, co jsi říkal, že si to myslím já. Samozřejmě tam došlo k určitým nedorozuměním. Třeba i jenom prostě, třeba to poslední nedorozumění bylo i z toho důvodu, že prostě je spoustu věcí, které nemůžeš jakoby napsat, jo? Je potřeba skutečně řešit třeba i osobně. A oni nebyli ochotní vlastně ani to začít jako řešit, jo? Jenom prostě ve svý radosti, že jsou teda nějak teďka jako oni jako na... Jak to říct, jako že mají teda tu práci, nějakou úkol, jo, takže vlastně neměli ochotu a já jsem jim chtěla pomoct, ale v té jedné konkrétní věci, která se chystala, jo, stačil prostě, aby jsme mohli spolu mluvit, oni by řekli, věřím, že by řekli ano, já bych taky, jo, prostě, a vlastně se tomu mohlo pomoci. A mě to už jako rozčílilo, že teda jsou třeba věci, které by se mohly povíst, ale není možný to prosadit, není možný jenom skrz tu komunikaci, jo, a tak dál. A vlastně a dřív se toho se týkalo, to je třeba to poslední, to jako nevidím úplně zase až takovej problém, to prostě je to, ale je to v té komunikaci, jo, že ty lidi jakoby neslyšejí nebo nevnímají se, určitě to je i u mě, jo, že třeba já mám nějaký svůj styl a já můžu říct, ty lidi nerespektují nějaký můj styl, že třeba jsem přímá nebo jo, že teda řeknu takovou náznakem věc a předpokládám, že to pochopí, oni to nepochopí, ale oni neřeknou, i my jsme to nepochopili, jo, co si to vlastně chtěla říct. Jo, jakoby, že tu takovou chybu, já vždycky vidím, že chybu teda dělají oba, když už, jo. Že třeba já jsem to neřekla dost jasně a oni se třeba mohli zeptat, my tomu nerozumíme, jo, třeba. Ale pak tady byly třeba různý další věci, kdy já něco dělám a já věřím, že to je dobře, mám i třeba nějakou zpětnou reakci třeba u lidí, že je skupina lidí třeba, která to jako nějakým způsobem kvituje, ale pak je tady někdo, kdo mě za to nadá, jo, urazí prostě a udělá video a nadá mě tam, jo, prostě, až prostě, takže jako proč, jo, jestliže ten člověk viděl, že já teda něco říkám, mám nějaký názor, tak mohl se mnou diskutovat na téma toho názoru, ale ne vlastně, jakoby, já už tam vidím jakousi manipulaci lidí, kdy prostě bude křičet ve videu, tak ona je hloupá, jo, ale v tom samém videu vlastně na konci on řekl ten samý jako můj názor, ale vydával ho za svůj, ono přejal, jo. To mě třeba přijde hrozně vtipný, ale s ohledem na ty lidi je to obrovská manipulace, protože spoustě, a teď pro mě bylo opravdu zajímavé, že spoustě lidí to došlo a spoustě lidí ne. A teď já vidím prostě i tu televizi, jak pracují s těma lidma a je to vlastně pořád ten samý problém. A z tohohle důvodu já vlastně do toho šťourám a nechci, aby se minimálně ty vlastenci, na který se kouká ta vlastenecká scéna lidí, tak minimálně tyhle lidi, aby tohle prostě nedělali, aby věděli, že každý ten člověk, který teda byl ochoten třeba se na tom Facebooku nějak zviditelnit a celý to jeho okolí vlastně vidí, na jaký straně stojí, tak aby jsme se minimálně my mezi sebou prostě nepotápěli, aby jsme, dobře, já ti nerozumím a teďka úplně prostě seš mimo a dívej, já mám tenhle názor a vlastně ty lidi se rozdělej a je to v pořádku, že se rozdělej, že tyhle ty si myslej tohle, tyhle tohle pořád jdou za jedním cílem, ale rozdělej se názorově a není potřeba je sjednotit, možná jo, ale možná je potřeba najít třetí středový názor nebo říct, ano, vy máte tenhle, je to tak, ano, vy tenhle. A teď pojďme třeba hlasovat, jako co bychom chtěli, nebo pojďme teda na toho, já nevím, útočit, že vlastně je spoustu lidí třeba s tímhle názorem a aby ho mohli vůbec dál podporovat vnitřně, aby to tak cítili, tak je potřeba trošku se třeba i přizpůsobit těm lidem, pro který vlastně dělá tu práci třeba, jo.
To si myslím, no. A to tady jako k tomu nedochází. Já to říkám, nechci úplně konkrétně to jmenovat, že nemyslíte pochopitelný, jak to říkám. Já věřím, že se k tomu dostaneme a to hlavní gro je teda jako nenaslouchání, neporozumění a v podstatě v nějaký míře až hra a manipulace. A já předsunování, souhlasím... jako výrazný předsunování jenom sama sebe. Místo toho, no, aby se zohledňovalo, že druhej to vidí jinak a je potřeba o tom komunikovat a já mám pocit, že prostě třeba něco řeknu a lidi mají, lidi, já třeba tohle já nevím, jo, jestli to já říkám tak agresivně, anebo jestli lidi to všeobecně neumějí, že jsou, a potom tady je boj jako silnějšího, slabšího, jo, jakože... Ale k tomu právě jsme říkali, že se konkrétně dostaneme, protože no, to dokud prostě nerozebereme konkrétní situaci i s člověkem, který prostě na to má, že jo, svůj názor, aby jsme dokreslili celou tu mozaiku, což vlastně půjdeme příkladem, jak tyhle ty věci řešit, tak nezjistíme a pak uvidíme, jak se každý prostě v té situaci zachová. Každopádně ten popis je podstatný a to, co bych tam chtěl vypíchnout, je, jak jsi zmiňovala, že tady jsou prostě lidi, kteří manipulují, jdou do popředí, kolikrát prostě jsou i lživí. A tím, že si vytvářejí tady to prostředí jako neznám a kolem sebe, tak tím díl jim to funguje. A právě proto my ostatní bychom měli vyžadovat. Naopak, jako vidím, že tady má někdo s někým nedorozumění, tak ne, že budu mlčet, ale půjdu za ním, ale proč, pojďte to vyřešit, nebo jako co ty seš, chceš tady jako řídit lidem a seš rozhádaný s dvouma z týmu třeba, nebo například takhle. To znamená jako uvědomit si, že ta práce a tadyhle z toho ta kontrola je na nás jako společnosti. A tím, že my v té společnosti nejenom ani nevíme, že bychom to měli dělat, zároveň nemáme to rozlišení na to a nechcem tomu dávat čas, no tam pak tady je jeden proces za druhým, který prostě je řízený mýmandama a furt se to rozpadá, že jo. Krásný příklad je prostě Vrábel, který ho do dneška prostě nemají lidi vůbec rozklíčovanýho a to mě úplně fascinuje, přičemž je to úplně očividný, že ten člověk jako ničemu nerozumí, nic neví, v podstatě lže si do kapsy, nechce se prostě podívat na sebe reflexy. To jsou jako věci, které podle mě můžeme tvrdit téměř jistotou, 99%. Protože prostě není v podstatě jediná ukázka toho, kdyby to ukázal, že to umí, ale těch náznaků toho z těch konfliktů s lidma je tolik, že to prostě nejde přehlížet. A už jenom tohle takováhle drobnost, tak to je potřeba se k tomu stavit a řešit a vyžadovat to od ostatních. Jo, není jako mechanismus, přesně takhle já se nad tím taky zabývám a tím, co se mně stalo a pořád vlastně jako sama se do toho snažím šňourat, už jako v podstatě žuviálně, protože jakoby není mechanismus to řešit. A já vidím ten mechanismus právě v tom, já vždycky říkám, řečník vlastně mluví a ten dav ho poslouchá a ten řečník je bez toho davu němý. Takže já ten mechanismus vidím v tom, že ty lidi jakoby přijdou na to, že každý jeden má mluvit, jako co si myslí a není to žádná agrese a není to nic proti tomu, teď za tebou nestojím, protože říkám, že tohle spochybňuju. Jo, je to jenom prostě námět k té diskuzi a k tomu najít, jako aby byli teda spokojení nějakým způsobem všichni. Protože ten jeden cíl zůstává, jo, třeba nějaký... No, tady to je trošku složitější téma, je tam metodologie, poznání a tvořivosti, diskuze a tak, protože zase nemůžeme nechávat každýho si říct, co chce, klidně, ale zase s nějakým principem, to znamená, ať to je někde jinde, někdo to, nějaká skupina to od to a pak se ty informace, které mají smysl, někam dostanou, protože drtivá většina prostě netuší, neví, nezná, nechápe, že to je za hranicí jejich rozlišení a tím pádem jejich vstupy jsou absolutně bezcenný, protože prostě netuší. Ale to neříkám, že se tam nemůže nějaká jako informace schovat, ale z pravidla právě díky té metodologii to až tak často nebývá. Ale to neznamená, že by jako každý neměl mít možnost jako tu svoji informaci předat tam, kam, aby se s ní jako zapracovalo, aby prostě neproklouzla, že by na něco nebylo. Ale to určitě budeme rozebírat víc a mám tady teda poslední dvě otázky a ty jsi tam zmínila konceptuálně zdatní lidé na začátku, kde bych rád doplnil vlastně, co zatím pojmem myslíš, zmínila jsi i globálního prediktora, takže asi z koncepce společné bezpečnosti vycházíš a jestli bys mohla říct vlastně, co zatím vnímáš a pak budu mít ještě doplňující otázky. No, tak jak jsem říkala, jakoby ten globální prediktor, to znamená, máme tady nějaký rodiny, a ty v podstatě řídí teda svět, což tak, když to někomu řekne člověk, který o tom nic neví, tak už je teda špatný. Takže se tady jako snažím hledat teda, jak to vlastně pomenovat. Ale vidíme třeba, tak potom třeba se snažím dávat příklady, že třeba byly volby ve Francii, byly volby u nás na prezidenta a vlastně to dopadlo úplně stejně procentuálně, jo, což je strašně zajímavý a jako to není prostě náhoda. Jo, a byly další věci,
na kterým vlastně vidíme, že ty situace, jakože i volby a třeba, nevím, vznikne politická strana a není to náhoda, jo, někdo za tím stojí, koho my nevidíme a kdo vlastně jakoby řídí náš názor nebo naše vnímání teda té situace kolem nás, politické nebo v té zemi. A pořád zatím někdo je, jo, když budeme klíčovat dál, jako můžu to i na příkladu, tak tady máme třeba nějakou instituci, která třeba teďka nám podsouvali, že drogy jsou v pořádku a že to vlastně není trestný a tak dál. Takže jsem pátrala a zjistila jsem, že vlastně tato agenda je tady prostě už 10 let a že dokonce Česká republika je vlastně vyzdvihovaná touhle nadací, kdy my jdeme dobrou cestou, jakoby tady tou nekriminalizací drog, že i policie má problém vlastně drogy, jako zavřít někoho za drogy, protože ten zákon můžou ho zavřít za propagaci drog, jo, a vlastně tam je nedostatečný, ale je to cílený, je to snaha vlastně přemýklíkovat zákony v té České republice, aby nebylo tolik lidí třeba za drogy ve vězeních a aby to prostě nebylo trestný. A vidíme teďka v Americe, kde prostě jakási droga, kde lidi jako se chovají nebo vypadají jak zombí, jo, a vlastně tam už jsou třeba dál, jo, že prostě tam ta kriminalizace za ty drogy jako není. Prostě chceš brát drogy, bereš drogy, ale potom... Ale tady si myslím, že teďko mícháš rovna pátý přes devátý, tam jo. Myslím, že kriminalizace drog furt je. Jedna rovina je, jak je to v zákoně, druhá rovina je, kdo to jak jakoby vyžaduje a dodržuje a to věřím, že oni na to serou, protože tam chtějí vytvořit nějaký obrázek. Nicméně... Jako vyloženě chválená Česká republika vymenovaný jako by politici, který jako se o to zasadili a jsou chválený a je dokonce v tom popsaný, že budou vlastně jakoby předsunovaný dalším zemím jako vzory, jo, Česká republika jako vzory v tomhle. Já chápu, kam tím míříš, že se tady prostě řídí krz ty instituce. Já tady jenom dodám, že co se týče kriminalizace drog, to je v podstatě to nejhorší, co se může dít, protože kvůli tomu jsou všechny problémy. A když se na to podíváme, to je právě téma, který je potřeba jako trošku rozebrat. A když už to zmínila, tak zrovna tady Hans k tomu tématu si myslím, že koncepce přistupuje velice jako povrchně až zavádějícně, protože nejenom, že veškerý drogy hází do jednoho pytle a všechny, všem se staví úplně stejně, což prostě člověk, který se v tom trošku vyzná, tak vidí, že je nesmysl. Ale nejen k tomu, že některé ty substance jsou doopravdy jako velice léčivý a jako neléčitelné věci. Taky vím, jo, to určitě, ale tady jde o chemii. To jsem jenom doplnil, ale a tam, kam si tím mířila, tak to bylo to, že vlastně je tady nějaký řízení, že je tady nějaký skrytý řízení, který vlastně... Normální lidi z Matrixu nechtějí vidět, pro ně je to všechno náhodou a ty jsi ten konspirátor a blázen a ten reptilián, ale ty to řízení vnímáš a jakmile ten, kdo prostě už vnímá to řízení, tak ty už to používáš jako název konceptuálně zdatní lidé, jestli to tomu teda dobře chápu. Ano, a samozřejmě tady je nějaká geopolitika, tohle to jsou třeba konkrétní věci k té naší republice, ale pořád je to jakoby nějaká, nebo... Jako já to vidím, jako že to je jeden balíček prostě všeho, jo. Jakoby ta geopolitika je i, že prostě i tyhle ty věci jsou nasunovány, že vlastně z tohohle poznáme, kdo nás třeba se snaží řídit jako na tom geopolitickém poli, jo. Kdo zrovna jako kdo nás má ten vliv. Tak a teď v konci právě použila slovo geopolitika, což je zase přesně jako pravý opak od globální politiky, to je vlastně vytvořený, že jo, právě tím nadnárodním řízením pro polithňupy, aby se jim nehrabali do toho řízení na globální úrovni, jak jim vymysleli globální politiku, což je prostě zavádící manipulační prostě pískoviště pro děti. A proto se ti zeptám konkrétně, ty znáš teda koncepci společné bezpečnosti, ty jsi nějak studovala, máš nějaký povědomí? Společné bezpečnosti, tak to nevím přesně, na co se ptáš. Třeba 6 priorit řízení, Pjakin, generál Petrov, 4 druhy lidské psychiky, 5 druhů sociální moci. Nic tady z toho ti asi neříká teda, ani ty jména těch lidí. Ty jména jo, jako, ale no, jako to jsi mě i říkal, ať si to třeba nastuduju, ale to jsem teda nestudovala takhle, že bych to vyloženě, ale samozřejmě tyhle ty lidi jako poslouchám. Ne, asi všechno, co jako vypustili. Teď třeba Pjakin zrovna měl to poslední, že vložně se zabýval otázkama jako České republiky, že mu pokládali, to jsem třeba slyšela. Super, super. Tak tady k tomu mně přijde dodat, že
ta koncepce společné bezpečnosti je zatím to nejkomplexnější, na co jsem narazil, co popisuje právě i to řízení a tak, což znamená lidi, kteří tu koncepci znají, tak jim potom tvoje řeči přijdou prostě takový jako neúplný, nic neříkající nebo nepřesný. Takový mám zkušenosti já s lidma, co prostě neznají koncepci, tak i když jdou třeba správným směrem, tak je spoustu věcí, které je potřeba, aby si jako dostudovali, aby se na ně podívali. Takže to se těším, až zjistíme konkrétní příklad u tebe. A tím pádem potom říkat o lidech, že jsou konceptuálně zdatní, tak by bylo fajn, až když znají tu teorii a dokonce ji umí aplikovat v praxi. Protože mi se ukázalo, že spoustu lidí, co tady jako mává těmahle slovama, globální prediktor, konceptuální zdatnost a tak dál, tak vlastně koncepci vůbec nerozumí, vůbec ji nemají nastudovanou. Věří třeba nějaký ezoterický, jo, nebo třeba srdce dharmy, tam mám jednoho kamaráda, ty prostě jdou buddhismus a že máš prostě dosáhnout toho osvícení a přitom používá i slova z koncepce, ale nepoužívá ty principy, furt je v tom nalazení předtím. Takže to je jenom takové doplnění, že to je taky potřeba naučit se rozlišovat lidi nejenom hodný zlý, ale i konceptuálně zdatný doopravdy, nejenom, že o tom dokážou povídat. No já si myslím, že to není jako úplně důležitý, aby ale jako rozumím, jako že jsou různé skupiny, že někdo prostě si myslí, že vlastně tady se rozsvítí paprsek a někam odejdeme, jiný si myslejí různé věci, které jsou údajně i podsunutý CIA a takovýhle. To jako ano, ale jsou ty lidi jakoby v určitý bublině, jako jsou prostě, a já jim to nemám jak zpochybnit, protože já to taky nevím, jestli oni mají tu pravdu nebo ne. To znamená, já, ty takhle jako jim řekneš, tak oni teda nejsou nějak konceptuálně a tohle. A já to jakoby, mně stačí, když ten člověk ví, že teda svět řídí nějak ty rodiny a jsou tady věci, které jsou podsunované, což jakoby dokládám třeba na těch jako tady nějaká neziskovka, teda dejme tomu ohledně těch drog, kdy jako tam to můžu klidně ukázat, co tam je popsané a tak jo. A když tohle ty lidi vědí, tak minimálně jakoby jsou už potom v jedné té skupině lidí, kteří jsou schopní ten svět měnit, ač a pojďme jakoby je tolerovat s tím, že oni mají pocit, že je zachrání, jo, jedni třeba mimozemšťani, jedni, že třeba, nevím, zrušej, že jsme byli rozdělený Československo, a já v tom jako nevidím nic špatného, prostě si oni vzali tenhle ten cíl a jsou jedna skupina, která pracují na určitým cílu, který já jim nemůžu zpochybnit, protože jo, tady můžu jim vyvrátit, že oni dokazují nějaký zákon, já to samozřejmě vyvracím, ale mají třeba jiný podklady, na kterých, jako, který já už nemám zpracovaný oni, jo, tak ať si jedou tu svoji vlnu, jakoby, jo. A no, a tady se právě dostáváme k tomu strukturnímu řízení, že tohle je přesně ten cíl, jak jsou řízení sociální supersystémy. Přesně tímhle tím způsobem, což znamená, že každý, kdo si myslí, že to vyřeší a je úplně jedno, jakým způsobem, no tak se pak akorát vytvářejí bubliny, které vytvářejí to rozděl a panuj, a kde samozřejmě, když jsou bezvýznamný, tak si jich nikdo nevšímá, ale jakmile začnou být významný, tak si začnou všímat tajné služby daného státu, jakmile budou ještě významnější, tak tajné služby okolních států, a pak se z toho promění Bůh ví co a zavede se to Bůh ví kam, protože vždycky ty užiteční idioti a blbci se v těch skupinách najdou velice snadno, protože prostě ta metodologie tam chybí. Příliš otevřený v tomhle tom. A teď dobře, tak tohle já už teda rozumím, kam míříš. Jo? A teď mě řekni, když tyhle ty skupiny jsou a není stavu ty lidi, jo, ty jim řekneš, tenhle zákon je takhle, takhle, ten tohle je takhle, takhle a oni prostě mají svý guru a prostě to nende, jo? No, to nende. A to je potřeba právě rozdělit, já vím, kam ti míříš, sorry, že ti do toho skáču, jestli ne. No, dobře, tak řík, nebo ještě, jo, větičku. A teď já se zabývám tím, dobře, je to, já chápu, že je to cíl, jo, je to cíl takhle rozdělit společnost. A my jsme ty lidi, kteří chtějí tu společnost, jako my teda v nějaký té jedné skupině. Ale tím, že já se odpoutám od té skupiny, která má něco, co já zpochybňuju a že teda já mám pravdu, oni, to je přesně, i když tu pravdu skutečně budu mít a budu právník a budu mít za sebou 20 právníků, který budou říkat to samý, tak ta skupina neuvěří. Tak potom jediný cíl je teda jako nechat je dělat to, co dělají, ale najít něco, na čem uděláme jednu velkou skupinu i s těmahle podskupinama. No, to právě zase vychází z těch znalostí. Takhle ono je to trošku komplexnější. První rovina je přesně taková, že pokud tady mám fanatiky, fanatismus a dogmatismus, tak vím, že tam nejde o to uvěření, tam pak se s nima pracuje jiným způsobem. Každopádně ale nejprve nebo já bych to rozdělil na ty dvě roviny. První rovina je vlastně ta znalostní,
co je teda ta pravda, jak se k ní budeme přibližovat. A druhá rovina je vlastně ta spolupráce jako taková. A když vezmu nejdřív tu znalostní, no tak tam jediný, co jde, je prostě vyzývat ty lidi k diskuzi. A když toho nejsou ochotní, no tak lidi tam musí osobně chodit s diktafonem, s foťákem, s telefonem, pokládat jim ty otázky konkrétní, ať už sami si je vymyslí, protože znají dialektiku, nebo budou mít zkušenosti od někoho, který řekne, hele, on se mnou nechce bavit, položte mu tuhle otázku a jasně uvidíte, která by je. A to se musí dělat, aby se vytvořilo to světlo a vlastně ty temný štíci, který se vlastně schovávají ve stínech, tak aby vylezli na světlo a zase se odkopali na okraj společnosti tam, kde jako by měli správně bejt. Takže to je jedna rovina. Já už to přijde trošku agresivní, jako že já vidím pořád ty lidi, jo? Ty vidíš vlastně toho vedoucího, který teda něco podsunuje lidem. A vidím všechny. A tohle byla ta znalost, jo? A tohle byla ta znalostní úroveň, kdy to odkupání jako takový, tak jde samo sebou. Jo, tak jako dřív byli herci a šašci na okraji společnosti, protože prostě to tak má být, tak dneska je máme jinde, protože to uměle bylo všechno nastavené. Což znamená, že nejsou důležitý jenom ty rodiny, ale jsou důležitý i tyhle ty sociální principy nebo sociální uspořádání ve společnosti, které byly nastavené. Čo, včetně i té ekonomiky, co si říkala, tam na těma rodinama mířila. A pak je ta druhá rovina, a to je ta spolupráce. A tam řeknu jedno rčení nebo jeden citát. Spolupracovat je potřeba se všemi. No, to je první rovina. Druhá rovina. Ten, kdo ví více, ten má možnost si vybrat, v jakém formátu, v jakým smyslu se s tím daným subjektem bude spolupracovat. Nemůže ten, kdo ví více, se snažit vysvětlit nebo přesvědčit, zvlášť nějakého fanatika, že mu něco uniká, že něco nevidí. To prostě nejde. Což znamená, že já třeba posledních x let dělám jenom to, že vždycky najdu člověka, zjistím, co by asi tak chtěl dělat, říká, vidím to, že máme podobné směry vektory cílu, protože každý člověk, když chce tu lepší budoucnost, tak je to skoro stejný všechno. No a já mu řeknu, OK, super, tak já udělám tuhle část a ty uděláš tam tu část. On řekne, ano, okay. To je spolupráce. A docela zajímavý je, že z těch 100 lidí za těch posledních jako pár let, tak vlastně tu svoji část neudělal v podstatě ani jeden. Mám snad 2, 3, 4 lidi, teď nově pár studentů koncepce, jsou úplně skvělí, dělají skvělé analýzy, to je úplně super. Ale ty ostatní předtím, možná to bylo mě něco jako zrcadlit a ukazovat, ale zjistil jsem, že lidi žvaněj, rádi žvaněj, ale to je celý. No je to tak, no. Takže to je zase potřeba potom rozeznat a ukázat a dát najevo, aby ostatní lidi už nemuseli trácet čas nebo eventuálně dát tyhle ty dva žvaněly k sobě, ať zkusí něco udělat, ať si to odzrcadlí, protože víme, že tady ta duše projde nějaký duchovní a rozvoj a tak dál. Takže to jsem vzal hodně v kostce letem světem a právě kvůli tomu definuji ten slabikář života, bez kterého to vlastně nejde tyhle ty věci začít jako řešit a zpřesňovat a rozlišovat. No a jde o to, že jakoby jsou ty vedoucí, který se furt staví teda na nějaký odiv a přitom tady bylo spoustu lidí, jo, který třeba vlastně ty vedoucí a ty řečníci teda, oni vlastně mluví, jako včetně mě, jo, pozor, to jako, já jsem teda tady dělala jako nějakou práci a myslím si, že jsem taky v tom jako byla nějak dobrá, jo, a v té určité nějaký třeba pro tu, jo, a já prostě to vím, že je spoustu lidí, kteří by byli ochotní něco dělat, ale nikdo jim neřekl, že ta jejich práce, zrovna ten jejich prostě jeden nějaký úkol, třeba nevím, umí řídit dodávku a prostě poskytne jí, jo, na něco, jo, že to není jenom v tom řízení jakoby lidí, jo, jako práce prostě třeba na nějaký, třeba na tý, v čemkoliv, není nejenom u vlastenců, že vlastně ten manažer, já vždycky vidím jakoby manažera v podstatě jakoby toho, jakoby se to, chce se to vidět jako nejdůležitější osobu, ale bez těch lidí on je úplně jako nula, jo. Přitom je to pravděpodobně nejchytřejší, nevzdělanější člověk, který teda pro ten tým je, ale zároveň on prostě bez těch lidí, on potřebuje každého toho člověka na určitou práci, kterou ten člověk pro něj udělá a je to pro něj, je to v tom konceptu je to nejdůležitější, každý ten jeden člověk a to se tady jako nedělá třeba na té vlastenecké scéně, no. No jasně tak, protože tam nejsou žádný manažeři, jak jsme si řekli, tam jsou žvanilové, křiklouni a opice. To je úplně jako rozdíl. A tady jenom ještě důležitá taková jako poznámka. Víte, jak se pozná výborný nebo nejefektivnější řízení? No. No tak, že není vůbec vidět. Jo, ten řídící člověk tam vůbec není potřeba. Ano, to jsem taky chtěla říct. Takže to jenom kvituje tu větu, co ty říkáš, že v podstatě
tam jsou důležitý ty lidi, protože samozřejmě pokud je řídící člověk, může být sebelepší, ale pokud má prostě dementy pod sebou, který si budou dělat, co chtějí, nebo si nebudou pamatovat věci, tak to řízení vždycky bude jakoby vrzat. Takže... A je potřeba těm lidem dát tu důležitost, ne tomu vedoucímu, těm lidem, ty lidi jsou důležití. Když něco říkají Tyrkisové organizace, ono je to dneska docela moderní, právě to samořízení, že jsou vlastně kolektivy pracovní, který si mezi sebou domluví ty pravidla, jeho hodnocení a tak dále, mají svýho mluvčího, který nemusí být jeden, může prostě být na různý témata. To je přesně ono. Hele, já vždycky říkám, třeba pak jsem třeba nějaký, třeba jsme měli tady ty jízdy za svobodu a zase se odpoutala jedna zase problémy a teď jsme to jako dali dokupy a oni říkali, jo, ale vedoucí, jo, že prostě byl problém, že vedoucí se pohádali, jo, byli tam dva, chtěli bavit a já říkám, ne, my nebudeme mít vedoucího, my bude každý den, bude jiný vedoucí na určitý úkol, jakoby, jo, jako ten úkol má svýho vedoucího, který ten úkol umí nejlíp a potřebuje k tomu někoho na pomoc, jako, takže jsi vedoucí určitýho úkolu, ne té skupiny celý. A v tom to je, jo, jako nepotřebuješ být furt jako vedoucí a být šťastný, že někomu velíš. Tady je potřeba si uvědomit, co to ten vedoucí jako je, jo, že vedoucí je totiž u nás spojený s tím, že to je někdo, kdo tady rozdává rozkazy, nemá žádnou zodpovědnost a bere spoustu peněz. A potřeba si uvědomit vedoucí. Co? Já říkám těm řečníkům vedoucí. No, dokonce, tak to je ještě horší, to ještě větší jako od toho. Jako je důležitý umět mluvit, ale to jsme v tom PR a marketingu a vlastně jako přebírání, nahánění ovcí. A je to jedna práce, ale je to jedna práce toho kolektivu. Ty umíš mluvit a ty mluvíš, ale jo, nejsiš jakoby... No, jasně, to bez debat, já jsem to teď spíš bral z té roviny, jak to teď máme, že tam je jeden, který nahání ty ovečky, to je, ať už je to Zítko, na toho jsem slyšel asi nejvíc tady těch věcí, jako, že vlastně mu to furt žerou, ale pak tady máme jako Čmulík, to je už přes 20-30 let, dělá tady s tom marketingu a obírá lidi víceméně, přijde mi, že dokonce i lže v nějakým způsobu, i když jako lidem asi mohl pomoct. Takže to mě přijde fascinující, že žijeme v takovéhle společnosti. Ale to jsme to trošku rozvětvili, což asi také nakonec nevadí, ale myslím, že jsme to krásně osvětlili, o co nám jde a o co vlastně, koho bychom měli hledat a rozlišovat. Že vlastně nejde o ty, protože já jsem si to dřív taky myslel, že to je skvělý, že tady mám nějakého profesora, že teď s ním teď to bude úplně skvělý. Jenže ono zjistí, že to jsou pak takový ty jednovoký králové, který už to mají nalajnovaný a už se nechtějí jako nic nového učit nebo něco jako dozvídat. Takže vlastně člověk si říká, jo, teď to bude super. A nakonec se ukáže, že to bude úplně na hovno, ale bylo to úplně skvělý, protože jsem se mohl naučit ty věci, které jsem předtím jako přelížel. A proto my potřebujeme spolupracovat s těmi, kteří chtějí mluvit a jsou ochotní se podívat na to, že třeba mohli udělat někde chybu. Což znamená jít do konfrontace, do diskuze a osvětlení a vysvětlení. A takovýhle lidí je právě v těch týmech, který nejsou vidět, za těma tady těma křiklounama, jak jsem říkal, tak těch je tam spoustu. A ty vlastně odvádí tu práci, Denis jim říkal, ty poctiví nebo pracovití mravenečci. A pojďme se prostě kontaktovat, spolupracovat, řešit, dávat třeba zpětnou vazbu na ty žvaníly, na ty lídry, protože s nima máte zkušenosti určitě víc než jeden, dva, tři lidi. O to je to potom lepší než diskuze jako ve dvou. Takže toliko za mě. Tam já vidím tu budoucnost a bez toho slabikáře života to prostě nepůjde a tréninku, diskuze. Dobře. Takže. Tak jo, děkuju. Máš slova na závěr a rozloučení? No, slovo na závěr, no, co bych taky na závěr, no, to jsi mě překvapil, co mám říct na závěr. Ať se lidi nebojí mluvit, ať mluvěj, prostě, ten vedoucí, ten řečník je bez nich němý, že ho neposlouchají. Cokoliv se vám nelíbí, prostě řekněte, a snažte se na tom pracovat, a kdo vás neposlouchá, to není váš dobrý vedoucí a nemusíte mlčet jenom proto, že teďka, abyste mu neublížili. Tak. Tak jo, tak děkuju moc za sdílení a úvod do tvého světonázoru a budu se těšit, když tak do budoucna. Bádání zdar. Já děkuju a pěkný den všem. Ahoj. Tak, teď jsem spustil nahrávání, mám to chvilku ptej, než se to nachroustá, ale všechno asi v pohodě, už to běží. Mám rozsvícený sice z druhé strany, ale bych potřeboval lampičku z druhé strany. Tak ji podržím. To je tak nějak zkusím nastavit. Tak.
že mi z jedné strany svítilo okno i lampička a to bylo přesvícený. Tak jo,